V Litoměřicích se pro turisty otevřely i některé kostely. Může za to rok od roku oblíbenější okruh církevní památky. Za jeden voucher v hodnotě 150 korun můžete až do 15. září vždy od úterý do neděle navštívit 8 památek. Na Mírovém náměstí půjde o vyhlídku kalich, stálou expozici Severočeské galerie výtvarného umění, diecézní muzeum, kostel svatého Jakuba, kostel všech svatých a sousední kostel zvěstování paně Marii. Na Domském pahorku je okruh možné zakončit prohlídkou katedrály svatého Štěpána s vyhlídkovou věží. Na každých památce dostanou návštěvníci, kteří mají voucher razítko, a za 3 razítka mohou čerpat odměnu. Tu odměnu mohou čerpat tady ve Fair Café jako zdarma kávu v hodnotě 50 korun, a nebo můžou vyměnit tu odměnu za třetinku piva v Biskupském pivovaru.